Pojďte zasít! Pojďte všichni zasít! Nejhorší, že tady jde o to, že já si to vlastně na hrátu nebo jak volám, to tak pomoží. Ještě hodně volá. Ale nepřehoďte tu svítírku, hlavně opačně. Hele, Petře, pojďte ještě volat. Máme tady mezeru. Ale tam ty děti nemůžou být u toho kraje. Tam musí někdo to potáhne ten sporek po zemi. Hodně. No, jinak to je školo. Bohoucí, jo. Já musím jít napřed s tím spotkem. Ale držte to na noze a držte to u dna. Pořádně tu dá, musíme jít pomalonku. Jo, tak puste na dno dolů, nechci to na to. Ale tam musí někdo vést. Co? Nemusí někdo vést. No jo, tak právě, že tam někdo potáhne, jako ho mám já na noze. Tam musíme jít pod ně spodkem. Ale to musí někdo táhnout ten pro vás ještě, jo? Tam ten sporek nemůže být nahoře na břehu. To zvedne síť. No, musí do vody dolů. Musí někdo do vody. Bobare jsou mezi monterky, jak neplaveš a... Tam je mělko, tam má nad vodníky, vole, pindo. Tak pojď na hodnoce, šup. Hele, Peťa, ne, skoč tam a totiž to pod mě. Peťo, dolů. Ale to přejdeš, prosím tě, ne? Buďte zasítí. Buďte si pojďte stoupnout a já půjdu tam na kraj. Hele, pojedeme pomalu pod mě. Hele, oni tohle budou chtít jezdit. Najděte si to. Dojedeme tamhle k autu a dejte spí a tamhle Peťan bude tady. Ne, máš to blbě, Jirko. Zasít to musí dát. Završme. Abyste ten průvaz měli na nohách. Můžete se blíž ke mně. Ale tak jo, měl to dobře, tak musíš jít před to. Ale křič si to na nohu jako já, ani to pod ně, pojedeme pomalonku. Jo, to víš to rodeo, dáme šancu. No hele, pomalu půjdeme. Takže ty Pavle, na chvíli klidně za mnou, my musíme jít spodkem. Hlavně spodek táhněte furt dole. Hele, spodek furt zašlapujte k bahnu. Hele, tohle to může Pavel natáhnout. Houši, natáhni to. Tak. Jirko, hlavně spodek, Jirko. Furt hele, zpětě spodek dolů. Pojedeme pomalonku. Nikam nespěcháme, necháme. Tak hele, jednu nohu, jednu nohu si přišlápněte, jo? A když to prošel, tady je taková hůbka. Musíte Máte všichni na zemi síť? Já jo. Hele, pak to musíme udělat tak, že zastaví vršek a spodek musíme pomalu potáhnout napřed. Aby nám nepodjeli. Hele, Jirko, zvedni to tam, když oni začnou skákat za chvilku. No ty vole. No, tak počkej, Honza, do toho doktorovi s vlakem pindo. Hele, jste si měli, já už jsem právě tady nějakou bordělu tady, kurva. Ale to vypadá, víš, že bratr... Někdo má volavou hnátu, že jo, bojí se do vody, že jo? Ale, bratr tě vede nám na vodítku, ne? Teď se koupají v té hlavě, musí volavou a nebo do vody. Ale to takový, paráda. Ne, tady se jí potápil. Vyzvedni to, ne? To tebe držet nebudu. Okolo rovitě utek a utek. Ty vole, ale už ne. To říká. Ale vyzvedni, vole, to bylo z tvojí strany. Jednoho tam nechte klidně. Ty mám tam jako Honza, vole. Ty vole, nebídá do padloury. Ale počkej, Jirko, stůj
Pojďte, Vyrazko je napřed trochu. Já to nestíhám, protože se tady kloužu od toho. Udělej interes. Hele, zvedněte sítě, Fando. Ty vole, tady je bláta, já už Na tom a pomoct si za chvíli si naberu do huby. Tak, to vyskočilo. Ty plávaš Máry, nebo Jo! A má to brady. Musím dostat znova, ty vole, do žebe. Toho nejmenšího strčí do prostřed. do kolena, víš? Hovno, no, do kolena, vole. Počkej, já se chyt, ty vole. Jo, dobrý. No nemyslíš si, že ten rybník se zmenšuje, ne? Tak asi se to musí zkrátit potom. Musíme udělat pytel. Hele, Jirko, teďka musíte být trochu napřed. Mira, si stůj, Jirka musí napřed. Přijďte, Fando. Kraje musí napřed. No, kraje musí napřed. Mrzáci má nevědět. Jo, oni táhnou taky, to víš, že táhne, to vytáhnou ten, ale... Já to neutáhnu hoši sám. Ale vy stůjte. Hlavně to mačkejte ke dnu furt. Hele, Miráz, teďka stojíme my a jedou oni. No to je jedno. A musí vůbec ten nesmí. Hele, Vítr, teďka jeďte vy tam, tu stranu. A my stojíme, Miráz. A my stojíme, jo? Ale bůh, ty vole. Držte tu síť nahoře, oni to takhle přeskakovat. Nějaký taky můžeš pustit, ne? Zjezdej, vole. Ne, Miráz, stůj! Jirko, musí to vytočit okolo toho letního. Když to vytočím kolem letníru, tak jako když to tady není, vole. Neboj se ničeho, pomůžte mu to tam někdo. Pan to byl nějaký větší, víš? Já tam mám pytel jako kráva. Hlavně přidně. Můžete dát nějaký jako Kráva, Počkej, Miráz, stůj, stůjte, brácha, vole. Ani tam to nemůže na to světlu, ty vole, vy jste jako... Ne, ten zprostřed musíme dotáhnout až tady na konci. My musíme vejít, tu nekrále vejku. No, obejdi ten letní. Jsi sem. ale to mi nepomůže. Musí podívat okolo. Já musím zaplatit, nebo co? No bahno to nebudu, vole, moc. Teďka vytáhnu laček, tak si dám. Hlavně ten spodek Jirko vyvlíkni. A hned díky břehu zase zpátky, to neuteče. Počká, musím obejít, mám skrcený A tak čo, držíš ten letní. Ale to už je pěkný topení, vole. Už začnou skákat. Já jsem lekám. Jirko, tak ty počkej teďka. Musíme vytáhnout nejdřív spodek, to musí, kluci musí tam jít do prostředka, tady to někdo podrží a tam lezu do prostředka. Drž ho na noze furt. Já mám jednu botu na noze a palci mám být. Pojď nahoru! Nahoru, ať jdou skákat, pojď, si to musíš. Jo, tam to máš pod vodou. A jdu tam tak. Jirko, tak tam spodek hlavně. Furt spodek, musíme, ale teďka musíme pomalu podlíkávat spodek. Já budu tahat pomalu nahoru. No spodek tahej ale. Spodek a pomalu vyjížděj. Já to mám. Teď je hustý, hoši. Počkej, nebahej. Pan to druhou Jirko, ty tam zůstal stát. Pojede Jirka, ne? Teďka. Ne, Jirka, už to musíme. On, ty vole. Ne, teďka musí jet Jirka. Věra, ať nebyli stejně v tom úžlabí. A pak musíme dojíždět. Jirko, jeď tam, my stojíme, Věra. Hlavně ten spodek furt. A ty Věra stůj. A zvedněte sítě, protože budou skákat. No, letíme skákaj, jo, posledně skákali víc. Bude jak v televizi, bude tady jeden a bude to, ty vole. Tak pokud mi děláš na službu, to bych chytal. Já si nepřišel, víš? Já to na to nemůžu vytáhnout do dnes, ty podběrejku. Táto, já nemůžu šoupat, protože ty mi na to. Hele.
to nechci rozhlásit, aby to bylo půlci, když se běží, ale jaký není. Říkal pan Šmigelský, že je bílou. Pan Šmigelský vydělal, aby nebylo těch. Já tam musím, počkejte kluci, vy musíte zůstat stát, já tam musím pro ten prostředí dojít. Tam to... To by to už vednou, tak abych to vytáhnul ten spodek už. To by to tady podrží, pojď to podrží, jsem dovolil, to tam nemáš tu kost rozbitou. Já to potřebuji ale udnat držet, že jo? Ještě ten provat dolů, já tam vedu, počkejte. Ale nějak mrtvou, viď? Je tam vůbec něco. Počkejte, to mě dvou ani do nohou, tam bych byl. Zašlape ještě vole. Vidíš, ten má Tam nedosáhnu, že mám děti. to mají píťa udělali. Mohla bych se musel potapit, a to nemůžu dělat. Nerdo. Máš nohy? Ty jen šnorchl vole. Musíme Tak popojit jsem ještě. keser, ne? Pojďte ještě, si máte nestačí, Hlavně to mějte na zemi to mějte, ať to netýká. Stůjte na tom a pomalkem, no. Jdu pomalu. To bylo právě podlížnout, teď bychom to měli podlížnout. Tam potopí. Netahejte vršek. Stůjte. Ale potřeba tady pomoct. Tak teď už musíme podlížnout, teď už to můžeš pustit. Ty tam máš nějak zavíčenou nohu, jak je potopím? To mám plec. Ty oni podlížej spodkem. Teď už stůjte, musíme spodek dostat sem. Hele. Ale musí jít někdo ke mnou, jako Dobře, ale tady máš Honzo pytel ze slečky, ale podívej se. to musím dostat sem. No, počkej. Tady dáš si za Oni sebou. podlížej spodkem. Máme to blbě. No, teď nám podlížej spodkem. Vrškem vám utíkaj! Stůj, Musíme dostat. Počkej, spodek musíme dostat sem. To ty Honzo nedostaneš, ale. Mám nohu. Jo, takhle. Ty se nešahne. Ty, oni nám podlížej tady tím pěkám ven. To nám polička uteče. Máme to blbě. Tak to mám přišlápnout? Ne, počkej, už to tady mám vytažený, ale... Je! Ty vole, ten sráč. Držte ten. Držte spodek, my to pojďáme do středu. Držte ten spodek a pomalu do středu. To nejvíc podí, jo? To nám vyštělám podjelo ryb, ale... Stůjte vzadu, stůjte vzadu. Tady to máte na Tak tady bude rypovno hovno. všechno jde spodkem pryč. No, to všechno spodem uteklo. No. Pojďte ještě jednou si to. Ale proč to chce tahat tam to nějak? Tadyhle to potřeba Tady je vytáhnout nějaká spodek. velká. Ty vole, mám velkou. Tady je velká. Ale to už jsme se měli vzít ten a trošku to tady prohnat tím. Abych to vytáhl. Kristýno, kde jsou ty sítě, ty kesery? Tam. Tak ho zvedni, vem ho. S tím spodkem jsem tady. A tadyhle nemáme spodek. Počkej, Jirko, slez toho. Musíme tadyhle... Všechno ujelo, hoši. Nemám spodek Ještě jedno. tadyhle. Tady už mačkáme ryby, hele. To je blbý, tadyhle ryba to mačkáme. Máme to blbě. Nemáme tadyhle spodek. Tak to vemte těma podběrákama. Dělejte, vemte se mi do podběráku. To podlíží, tady vám to podlíží. Podběrákem to Tady vám to podlíží. Já na to taky stojím. Tadyhle to chytne, jo, víš? Nemáte nás. Hele. Vemte to. Tady je nějaká... Jaký máme jiný ryba? Tady je ryba, kdo chce. Tady je ryba. Tady je ta velká. Ty vole, to je podběrák. Tady si pojedou. Tady mi jde, Jirko, pustit tu síť už. Kristý, já myslím, že ještě tamhle v té síti. A tamhle dolejc. A já mám mrtvou. Roman, je to ještě tady je líp. Tady je strašně líp. Hlavně ten provaz držte furt na zemi, vole.
Takhle ty hučí, protože tady jsme pustili dno. Pustili no, přesně uteklo. Tady nemáme Ty vole, ty 2,58, protože chytne na prut, ty vole, mi tady chytne hovno ze sítí, vole. Protože tady je ten provaz ze vzduchu, vole, já nevím, jak je to možný, no. Tady to chce podbírat kam. Petře, nešlap tam, musíte to vytáhnout, to je rozšlapek. Petře, rozšlapeš se z té sítě, vylez z té sítě ven. Musíte to pustit, vole, Petře, nemůžeš tam takhle šlapat. Tady šlapeš, ale musíš jít z té sítě, aby jsme vytáhli tu síť ven. Tak pojďte si tam tu vodu. Petře, jdeš z té sítě ven. Petře, Tam je ještě ten, Kristýno, hodím ten druhý podběrák. Tam mají velkou rybu. tady máme, Petře, vytáhnout ven, jako rozšlapeš se. Jako nemůžeme se v tom válet, to rozšlapeš. Tady ten kapr.